Čus, je necelých 7 hodin, my jedeme Before the Clash. Ne tak úplně ze záznamu, ale vlastně ze záznamu. Nekoukám moc na ty začátky, na ty různé reklamy. Každopádně, co se Clashi obrovsky povedlo a co se mě hrozně líbí a co neskutečně cením, je Dortem proti rakovině. A nějak jsem to jako proskočil, prohrčel a vidět Babu Jagu na měko. Prostě wow. Ona je nejdůležitější a ani vám to nedovolí, protože vás potřebuje. Jsi spokojená, líbí se ti dáreček? Hej, ten chlap je možná ultra chlív a ultra kdo ví co, ale stejně, jak je velký, tak je měko srdcatej a za to má ode mě velký palec nahoru. Velikánský palec nahoru. OK, my se hodíme přímo na start before a půjdeme se podívat, co se tam bude dít. Já doufám v zajímavý pokec, trošičku treštolku, trošičku divoko, bude tam Carlos Benda, takže spoustu plků kolem, jenom tak, jako aby se neřeklo, takže čekám zároveň s tím trochu nudy, ale myslím si, že Baba Jaga to docela dobře oživí. Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Čus Lesy, zdarec Bando. Jako vždycky se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska mám u stolu 4 hosty, 4 bojovníky. Půlka z nich už zápas v Clashi měla a jsou vám nějakým způsobem známí. Druhá půlka má před sebou svou premiéru v Kleci. Vítám u stolu Vaška Sikuláška, Babu Jagu, Vašku ahoj. A jeho soupeře Sandra. Sandra, ahoj. A druhý dnešní zápas a další dva mý dnešní hosté jsou Carlos Benda, Carlos, zdravím tě, a taky ahoj. Taxikár. Ahoj. Zdravím, zdravím. Taxikár, jo, tak taxi. A neměl by to být aspoň co, ať to nezní tak blbě? Dalším naším důležitým partnerem je taky spolek Dortem proti rakovině, který podporuje malé děti léčící se s rakovinou. Načíst QR-ko, poslat pár kaček, tohle je fakt na užitečnou věc. A tentokrát směřujeme celou pomoc k malé Leontince, k jednomu konkrétnímu případu. Pomocí QR kódu, který můžete vidět dole na obrazovce, můžete Leontinku podpořit a pomoci i vy. Tento QR kód je určený pro internetové a mobilní bankovnictví a můžete tedy po jeho načtení zvolit libovolnou částku, kterou můžete nebo chcete přispět a zapojit se tak do pomoci. Lístky na gala večer jsou vyprodané, zmizely velmi rychle, během několika hodin jste To bylo vystřílené snad instantně a sap, ano. Koupili celou halu, což nás velmi těší a děkujeme za to a těšíme se na vás. Ještě nějaké možnosti lístku, získat lístky budou, nějaké soutěže s našimi partnery proběhnou, takže sledujte naše sociální sítě a pokud byste do Ostravy chtěli dorazit a koukat na celý Clash a celý gala večer živě, tak se zkuste do nějaké soutěže zapojit. Pay-per-view budeme spouštět už za nedlouho, začátkem, no během příštího týdne by mělo být na clashofthestars.tv, takže kdo nestihne nebo nezvládne koupit lístky, může na celý gala večer koukat živě skrze naše pay-per-view. Já se posunu teda k mým dnešním hostům, jak jsem řekl, půlka už v Clashi byla, půlka už za sebou zápas má, konkrétně Carlos, ty jich máš několik, jsi matadorem už, veteránem takovým Clashe, těch zápasů. To je zajímavý, že spousta lidí tam dostalo nějaký pás, nějakou trofej, třeba za dva zápasy. Má něco Carlos nějakou trofej? Má něco? Já si takom nejsem jistý totiž. Jo? Pásu si měl několik. Ale tak jako, za co by měl vlastně trofej na druhé straně? Za to, že tam zřezal pár tlustěchů? Carlos se můžete znát jak z Clashe, tak třeba taky z YouTube, z YouTuber, kulturista. Takže známá tvář, nevím, jestli u tebe něco nového, jestli bys nějak doplnil, čemu se věnuješ? Asi ne, ve výsledku teď už se plně věnuju bojovým sportům. Vznikla u tebe přezdívka Kotlárobijec, že jo, už si dva porazil. Ano, ale jako upřímně až tak moc se mi jako nelíbí, víš co, je to takový škatulkování, ale jako je mi to jedno, ale sám bych se tak asi neoznačil. Tvým soupeřem je teda taxikár, jménem příjmení. Já tam sedí všichni zhrbení, až na toho Carlose, který se snaží sedět nějak rovně. Všichni, tyjo, víš co, to je divný, tyjo, to je divný. Jak se jmenuješ? Radek Blažek. Radek Blažek, takže to je jedna z těch nových tváří dnešních, streamer, tiktoker, možná lehce influencer. Čemu se třeba věnuješ, jezdíš opravdu taxikem? Jo, jezdím ve volnu, no. Jinak jsem celý život normálně číšník barman, že jo. Dělal jsem celý život vlastně v gastru a ten tak... Nejlepší životní partner, akorát, že vůbec. Tak jsem vzniknul tak jako spontánně, byl to fakt jako čistě přivýdělek.
Takže jako jo, ale ne na full time úplně. Vaška Mikuláška můžete znát jak z profi bojové scény, tak už i z kleše, protože máš za sebou jeden zápas proti Žralokovi. Jak na ten zápas vzpomínáš? Bylo to celkem možná jiné, než jsi čekal. Jako, já jsem řekl, že ho budu trápit prostě tři kola. Jo, a už potom high kicku jsem řekl tak, ale a je konec. A Fler se postaví a ukáže. Já si myslím, že Žralok byl nastřelený. To není možné, aby něco takového vydržel ve střízlivém stavu, v normálním jako soubr stavu. Nemyslím si, tyjo. Jsi profi kariéry, ještě nic takového. Já se dívám, kde má ten nos a říkám, co je tady špatně. Říkám, OK, budu prostě jenom trošku tlačit. A teď, když si vzpomínám třeba to druhé nebo to třetí kolo, když jsem tam naskakoval těma hákama, když vím, že mi prostě buď na tréninku anebo na zápase mi potom lidi padali a on stojí. To je fakt, co to? No, Patrik si to užil. A posledním, kterého představím, je Sandro. Zase novinka nebo nová tvář v kleši. Ještě si zápas neměl. Jsi boxer, influencer, jsi účastník Love Islandu a taky člen ochranky labelu Rychlí kluci. Přesně tak. Takže odsud by tě všude naši diváci mohli znát. A přijal si velkou výzvu v podobě zápasu proti Vaškovi. Není jednoduché pro nás v rámci kleše Vaškovi soupeře hledat. Ne každý se na to troufne. Ty jsi do toho šel. Tak jaká byla odezva okolí, třeba rodiny? Kdo už to věděl při tiskovkou a jak lidi reagovali po oficiálním oznámení na tiskové konferenci? Tak je to velká výzva pro mě, že jo, Vašek prostě zápasy v těch nejlepších organizacích, OKTAGON, RFA. A já prostě nemám co ztratit, no, já můžu jenom překvapit, bude to těžký zápas. Já si myslím, jako, že by bylo jako very, very zajímavé, very hardcore, kdyby překvapil. Ale je fakt, že překvapit může, jako jedna blbá střela trefí se náhodou, ale vypnout tak ostřílenýho borca, jako je Vašek Mikulášek, bude pro takovýhohle amatéra víceméně nemožný. To je nemožný, jo. To by se musel trefit fakt jako hyperparádně a to by byl větší lucky punch, než když Žralok sejmul Randyse, jo. Ještě to vlastně Žralok jsem vydržel tři kola, takže prostě musím vydržet tři kola, přesto nejde vlak. To se musíš pořádně našňupat něčím. Nabrat tu motivaci plný nosní dírky. Pravidla jsou zajímavý, box dobrý, K1 MMA, v to MMA pro mě bude neskutečně těžký a jak se s tím poperu a uvidíme, no. Ty jsi zmínil, že Žralok vydržel tři kola, takže musíš vydržet i ty. Bral bys to tak jako, že se neukázal v plné parádě, kdyby si vydržel méně než Žralok? Přesně tak, no, jako vydržel, fakt vydržel dost a takže uvidíme. Žralok tam to fakt sežral tolik, že já si myslím, že to nemohlo být čistý od něho. Že tam muselo být něco, nějaká podpůrná látka. Zápas dopadne, chtěl bych předvést hezký zápas, jo, jsou to malé rukavice, nikdy jsem v tom neboxoval, bude to tvrdší, ale nějak to dopadne. Bude to hodně tvrdší. Jsi zmínil, že ty pravidla jsou speciální, pánové, Sandro a Vašek se utkají podle hybridních, smíšených pravidel, kdy první kolo proběhne podle pravidel boxu, druhé kolo podle pravidel K1 a až třetí kolo proběhne podle pravidel MMA. Čus, dobrý večer vám všem. Všechno v malých rukavicích. Uvidíme, jak ten zápas bude probíhat, jak bude hlavně dlouhý a co nás tam může čekat. Vašku, co tvoje okolí, reakce tvého okolí po oznámení tohoto zápasu? Tak já jsem se díval, že do Vaška spousta lidí reje, že vlastně chodí mlátit amatéry. Jo. Že jako profík nepřijímá profi nabídky a mlátí jenom amatéry, což jako na jedné straně ano, je to pravda. Na druhé straně, hele, Vašek je taková, jak bych to řekl, jo, těch pár profi fighterů do toho kleše určitě bude patřit a je to takovej ten HS challenge, jako. Jenomže Vašek na tom sice vydělá mnohem víc, ale na druhé straně, co se týká stylu, fyzičky, přípravy a všeho, na tom vlastně ztratí. Já, jak víš sám, říkal jsem Sandro je kamarád, já mám Sandra rád. Říkám, nechtělo se mi prostě do toho zápasu, já to přiznám prostě, říkám, tyjo. Ale to, co mi nabízeli, když tady někdo avizoval, že jsem nechtěl přijmout třeba takového Cvrnu nebo tak, ty víš sám dobře, že jsem řekl, kývol jsem na koho jsem to kývol, koho tam byl Cvrna a ještě Vondráček možná? Vondráčka, nebo jsem kývol, co si pamatuju, ani jedna jsem řekl, že ne. Bohužel nevyšly ty zápasy, ale někdo prostě bude tvrdit, že se jich bojím. V pohodě.
To bych netvrdil, ale člověk do toho zákulisí nevidí, že jo. Člověk, normální člověk, ať už kouká na Instagram, nebo tady na YouTube, nebo na TikTok, tak vidí to, že někdo dal výzvu a nic se neděje, jo. To je takový blbý, jo. To by chtělo jako nějaký větší vyjádření, hele, Clash to nepodpořil, nebo něco takového. Je. To já jsem netvrdil. Ale tvrdil. Že se jich bojíš, jsem nikdy neřekl. Já se s tebou nechci bavit, ticho. Pořád. Ušetříme nervy dnes. Takže... Nebudeš držet hubu. Takže... Ale z toho, co prostě... Ale jako třeba fight Carlos Benda versus Mikulášek bych docela rád viděl. A vám všem ještě jednou čau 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 a dobrý večer, ahoj ahoj. Nabízeli potom ještě toho jednoho, tak říkám, OK, Sandro je prostě boxoval s Lucárem, co jsem viděl třeba, co udělal když boxoval s Michalem Plesníkem. Michal Plesník je vlastně boxer, který trénuje s Uatily. Je skvělý boxer, přesný, boxoval tyho xkrát venku a i když jsem Sandro prohrál, udělal jsem skvělý zápas, tak si říkám, ty vole, jo, to bude sranda. Mm-hmm. Ale jako říkám, z té druhé stránky, každý ví, že s kamarádama já se nechci prát, že mi to prostě nedělá dobře. Tak já bych taky nejradši měl jiné soupeře, že? Taky prostě známe se a taky bych radši mlátil ty, co tam píšou nějaký hejty, že prostě na tebe si někdo tam dovolí psat nějaký hejt, ale kdo dokázal prostě dojít, být v oktagonu, v RF a jako za toho uznám. Souboj s Carlosem Vémolou a tak dále, jo, jako já osobně mám Babu Jagu rád, obrovský rád, protože si prošel určitou fází života, kterou jsem si prošel i já a úspěšně se z toho vyhrabal a to se upřímně moc lidem nepovede, jo, upřímně. Konkrétně jako vyřešit si problém třeba se šikanou a podobně. Byl introvertní, já jsem taky byl v pubertě introvertní, před pubertou introvertní a zakřiklý a pak se to všechno tak nějak jako celý zlomilo, přehodilo, takže jako kvůli tomuhle já mám Vaška rád, to, jaké je, jestli jsou tam nějaký návykové látky občas, jestli kalí víc, jestli hulí, nebo co dělá, je mě vlastně úplně jedno, zajímají mě jeho sportovní výkony a zajímá mě to, jak se popral se svýma životníma démonama. A vám a takže bych radši mlátil tady ty, co píšou z fejkového profilu a ale prostě dáme si do huby. Žádná profilovka. Tak, dáme si do huby, podáme si ruku, pak třeba podám na aftro a... Tam tě... ty jsi v rámci své MMA kariéry považován spíše za strikera, za postojáře. Myslím si, že se na tom nic nemění, že ta zem byla vždycky taková nutnost, která k tomu patřila, ale budeš se i tady ten zápas snažit rozhodnout v postoji, ať už boxerskými nebo nějakými kopačskými. Ale takové to přemýšlení, jo, jelikož mám pořád ty stejné trenéry, ale už fakt je to o tom daném momentu, prostě, co mi bude sedět. Jo? Když mi bude sedět, že prostě první kolo budu boxovat, vím, že budu trefovat ty místa, které chci trefovat, tak si myslím, že... Jako to je zápas, na který já se fakt těším a jsem na to zvědavej, no. Třeba skončíme v prvním, druhém kole, jo. Když mi to třeba nebude se, já půjdeme do toho třetího, budu házet. Protože, ať si každý mi co chce, protože Sandro má s grapplingem skoro nulové zkušenosti a vím jak sám, jak to je, když jsem nastoupil já do prvního zápasu. Nikdo se mnou nechtěl boxovat. Každý věděl, že jsem boxer a automaticky mi hodil. Jako za dva měsíce to nejde dohnat. Jo, je to jako prostě udělá nějaký minimum, jo, že třeba se bude hýbat na ty zemi, ale v konečné fázi. Třeba kdyby měl 60 kilo, tak bych si s ním pohrál, no, ale s 90, 100 kilama asi to nepůjde. S tím se tak lehko nehází, no. Ty karty jsou tady různé, jasně, to první kolo, tam by si měl se snažit třeba to i ukončit, když, nebo prodat. No, ještě mi nesedí, že Vašek začal, ty začíná s boxem, no, takže to mi taky nesedí úplně do karet, ale kdyby byl jenom MMAčka. Hej, proč prostě, mě by zajímala jedna věc, je Carlos na něčem najetej? Doslova. Je Carlos na něčem najetej, má malý červený prasečí očička a není schopnej udržet pozornost. Chová se tam jak spratek. Chová se tam jak pětiletý děcko, který se nudí. Klepe do stolu, poskakuje, vrtí se, kouká všude možně. Doslova do písmene prostě, buď to Carlos není zvyklý, že ta pozornost není na něm, anebo si taky něčím pomohl, jo. Tak by to bylo lepší pro mě, ale tím, že má taky zkušenosti z boxu, tak prostě je to velká výzva a nějak se s tím poperu a nepřes toho. Carlosi, ty jsi měl původně bojovat proti někomu jinému,
Yes. Pojďme diváku možná přiblížit, jaké byly ty okolnosti, co se stalo a co se spíš nakonec nestalo. Nestalo, no, to je tak... Upár? Hmm. Počkej, co v tom má, jakou v tom má roli? Tam bylo něco, že na té tiskovce tam vyběh, že měl jít, s ním, že vyhrál ocelový pěsti. Což není pravda. A že to? To je pravda potom. Což není pravda. Je teda pravda. Na ocelových pěstích byli dva nějací vybraní soupeři, kteří měli jít proti mně. Ano, ale nastupoval jako náhradník. Ne. Nenastupoval jako náhradník. Aha. Ne. To je lež. No a když vlastně jeden odstoupil, myslel jsem, že půjde druhý, začaly tam být nějaký caviky a já to hodně zkrátím. Začalo se hodně nadávat na mou osobu i na samotný kleš, že vlastně tam ti dva původní, že byli potrava a takovýhle. A já už jsem zase se dostával do té pozice, že já jsem si tam vlastně přijel vybrat slabého soupeře, nebo že vy jste mi dali slabého soupeře, což vy víte, že není pravda. Vy jste pouze řekli, vyberte si jakýkoliv dva čáve a jdou proti mně, to můžeš potvrdit. Ano. Jo, a když se to začalo takhle jako přelívat, že prakticky se házeli na mě nebo na vedení kleše, tak jsem prostě řekl, a teďka prostě čáve ne. Pouze teď, do budoucna se tomu nebráním. A o mě tam taky píšou, že jsem potrava pro tebe. Myslíš to píšou, no já vím. Hele, já jsem tě vůbec neviděl, takže jako těžko říct. Samozřejmě asi všechno, jak kdyby hraje ku prospěch mě, ale třeba jako seš dobrý, třeba seš talent, jako já nevím, jo. Jo, papírově určitě, to jako neříkám. Já nevím. Nic, ono možná je fyzicky, protože ono samozřejmě pupíček udělá svoje, ale... Tomu já nerozumím, jo, ale abych dořekl, jako toho pupara, on tam vůbec jako ve hře nebyl. A když se začali domlouvat jako jiný jména, tak pak tam padl Pupar, Číňan a ještě myslím dvě jako jména, jo? A tak to je ten problém, když řešíš něco se sortou lidí, kteří, jak to říct, kteří ani nemají ponětí o tom, jak vlastně funguje vyplácení vyplaty. Já měsíc nebudu pracovat zadarmo, jo? Já to řeknu tak, no. Já nejsem rasista. Jo, já nemám víceméně s nikým problém. Já nemám problém s nikým, kdo pracuje, kdo se chová slušně, kdo funguje normálně ve společnosti. Nemám absolutně problém s tím, že by měl mít jako nějakou barvu, která by měla vadit. Ne, to vůbec. Jako rasista nejsem. Ale co se dívám na Clash, tak to jsou ale sami podnikatele z tohohle bratrstva. Jo? To jsou samý podnikatelé, buď to naleštění, nebo přeleštění, nebo přežraní, nebo prostě něco. A do toho Carlos Benda, který to tam prostě skládá na jednu hromádku. Jo. Udělal si takovej profil, udělal si takovou image, udělal si takový jméno, no tak teď hold s tím musí žít, jako tam nic jiného není. To je, jako kdybych já se rozčiloval, že jsem začal dělat vape recenze a všichni mě spojují s vape recenzema a jsou zklamaní, když přijdou tady na stream a já tady neřeším jenom vape, já tady řeším milion dalších věcí a povídám si s lidmi o milionech dalších věcí, no tak to je to samý, jako tady není o čem. Carlos prostě se tady nějak vyprofiloval a samozřejmě s tím si nese určitý následky, že jo? Proč jsem za toho popadal? On to podává jako hotovou věc, mě to furt zajímá jenom proč. Tak to buď on kecá, nebo kecá někdo jinýho. On dostal od někoho hlášku vlastně, že když to vyhraje, tak půjde s tebou. Což ale není pravda. Což ale nebyl, jo? Což prostě nebyla pravda, jo? A ve výsledku já bych se toho jako absolutně nebránil prostě, ať už ten jeden nebo ten. Já jsem toho nebránil, protože jsi vybral někoho úplně jiného. Já jsem si nevybral někoho jiného, já jsem pouze řekl a to mi opět můžeš potvrdit. Já jsem to čáve a nechci, že prostě jen ne čáve. Ať mi dáte kohokoliv, jen ne čáve. A 3 týdny tam byl Mavar, jako jestli někdo říká, že já si vybrám slabý soupeře, já jsem se 3 týdny připravoval ty vole na Mavara. Jo? Pak tam byl chvíličku Žralok, že by mohl teoreticky bejt. Ale tak Mavar má o 20 kilo, minimálně o 20 kilo méně než Benda, ne? Kolik váží Mavar? To by taky jako, OK, Mavar by se musel trefit, nedej Bůh, kdyby se trefil Benda, tak tam prostě Mavara rozmázne. Jste nakonec odsunuli na něco většího, ale prostě ty vole, kdokoliv, kdo říká, že já si vybrám slabý soupeře, já jsem na Clash 8 počítal s Mavarem. A jako myslíš reálně, že s Mavarem bys jako ustál? Mám tam větší šance než proti Vaškovi. Proto... Zbláznil? Ne. A ty si myslíš, opak? Já si myslím, že ty si myslíš, že spíš bych porazil. Já si myslím, že Mavar je lepší striker ještě než já, tvrdší. Dobře. A ty jako profi, který z nás tady seš nejzkušený, nebo možná s Tomášem jste stejně zkušení, si myslíš, že má větší šanci porazit tebe než Mavara, jo? Myslíš si to jako profik?
No, já si myslím, že spíš bys fakt porazil možná mě, možná. Kdybych třeba zakopl a zamlil si kotník a nastoupil do toho zápasu. Kámo, to asi jo, tak bys... Hele, na Mavar by tě rozstřílel do 20, já ti říkám, do 30 no, sekund. No a to už jsem slyšel, to už jsem slyšel zrovna. Jako je fakt, že Mavar je drsnej. Mavar je drsnej a tvrdý. Mavar, když by se trefil, tak ho tam fakt rozbřínká na atomy. Jo? Nevím, jestli je Carlos tak agilní, aby dokázal Mavarovi jako nižší váze, agilnějšímu Maníkovi vykrývat a uhýbat a neutahat se za půl minuty, za minutu. Je fakt na druhé straně, že kdyby jednou toho Mavara trefil, tak se prostě Mavar vrátí s patama od sněhu, s banánem v ruce a s rýžovým kloboukem na palici. Jo, to by ten silovej rozdíl je tam jako enormní, hmotnostní a silovej rozdíl je tam enormní, ale Mavar je mlátička. No, to já si myslím, jako, že by tam Carlos úplně šanci neměl. No, ale to je jedno. Jak to, že to je jedno. A kde jsi na tom byl? Jako nejsou to jenom nějaký ty vole jako slova do prázdna? Já si myslím, že jsem člověk, který to může soudit. Který může se kouknout na kvalitu toho zápasníka. To je pravda, ale pokud jsi schopný říct, že mám větší šanci porazit tebe než Mavara. Kámo, snad každý... Pokud si tam jim kotník, která ukleze. Kámo, snad každý, kdo se... Já bych to možná řekl tak, že pokud by tam nebyla velká štěstěna, ta lucky trefa, tak nemá šanci porazit ani jednoho. Ani jednoho. Ani Mavara, ani Babu Jagu. Musel by mě to štěstí, že by to trefil. A Carlos má páru na to, aby to trefil jednou ranou, vypnul, uspal a ukončil. Ale musel by mít tu ránu, musel by mít tu trefu. Dostat se k ní. V tom aspoň trošku vyznáví, že s tím Mavarem mám váhovou převahu a mám tam šanci ho hodit nebo jít na zem. Tak jako s Roubíčkem snad ano. S tebou, když půjdu na zem, tak to bude při nejlepším vyrovnaný, protože ty třeba... Vraťte Carlose, prosím, na zem. Prosím, vraťte Carlose na zem, tyjo. Nejseš nejlepší na zemi, ale seš tam oproti nám výborný, oproti nám amatérům, tam seš výborný. Jo, ta strategie je žralková, že ti hodí na zem, já jsem viděl, že to je... Protože u profiků třeba nemáš dobrou zem, ale na nás a na amatéry máš tu zem daleko lepší než my. To já samozřejmě vím. Ale s Mavarem mám šanci ho porazit díky váhové převaze. Ty seš stejně těžký jak... Hele, dobře, OK, přejdeme k realitě Fight Sportu. Játra neznají váhovou převahu. Jestliže koupíš prdu na játra, ahoj, brada nezná váhovou převahu. Jestliže ti někdo dá solidní lower cut, nebo upper cut, to už záleží na tom, a trefí se na nerv, končíš. Nos nezná váhovou převahu. Prostě ti ho tam rozstřelí a rozmaže ti ho po půlce obličeje. Jo? Rozkopané nohy neznají váhovou převahu. Tam právě, jako OK, váhovou převahu by měl Benda v případě, že by šlo na sílu. Větší svaly, větší úder. Jenomže výhodou Mavara je... Menší váha, agilnost, pohyblivost. Obrovská, obrovská, mnohem větší pohyblivost. Rychlost. Rychlost toho úderu. Prostě to samý u Baby Jagy. Jo? Baba Jaga nemá mrtě svalu navíc, není korba, která by než to tam rozjede, tak prostě uplyne půl kola, jo? Ti borci mají rychlej úder. Strašně rychlej úder. A víceméně musí mít. Vyvraťte mě do Carlose, prosím, na zem nohama. Já nevím, jestli si přešňupnul, nebo jestli si dal nějaký solidní kopium, ale teďkom aktuálně tady řešíme úplný blbosti. Já, takže v tom zápase já bych musel sázet buď na vracení a tvrdý úder, nebo teoreticky zkusit grapplit v restlit a zkusit, že tam bych mohl být stejně dobrý nebo lepší. Ale tebe mám malou šanci porazit. A ostatně, ty mě furt vyzýváš a chceš titul a tady tyhle jsme u toho, ale kámo... Já... Že Carlos má nějaký titul, OK, dobrý. A klidně ti to řeknu video oči. Ty jsi lepší než já. Já to trénuju. To jde o princip, kámo. Ne, to nejde nevidím, o princip. Poslouchej. Já tom nevidím, ty na mě pošleš, ty na mě, aby se skoval, kámo, tak pošleš na mě svého trenéra, kterého jsem porazil. A nech mi domluvit. Nech mi pojďme domluvit. Tvůj trenér přišel o 10 kilo těžší, s čím jsem souhlasil. Tvůj trenér měl měsíc po zápase, já jsem v žádném Tajsku nebyl. To není pravda. Já jsem měl měsíc po zápase. Měsíc byl po tam... zápase, na tu kajíčku měl měsíc. Potom jste se na to koukali. To je jedno. Dobře, povídej. To je jedno. Úplně, to je úplně.
Já nebyl v žádném Tajsku. Neuražil jsem jeho tým, uražil jsem jednoho člověka, jediného člověka, který tam byl, na toho jsem tohle kozal, nevím. Protože ostatní kluky znám a mám jsou okay. To boxeři a mám je rád. Ale tohle já jsem nevyhlapoval. Ale povídej. Já jenom říkám, jo. A já prostě vidím v tom, vyhráváš, já jsem vyhrál, ty chceš titul, já chci titul. Ale ty, nemůžeš chtít vkročit titul, ty vole. Ty nemůžeš chtít. Proč nemůžu chtít? Protože jsi v oktagonu nebývalej, jsi stále profik, pokud vím, tak máš zápas zase v nějaké. Kámo, zápasil s Vémolou, ty vole. Ale to nemůže přece. Hej, co to je za vymluvu od Carlose? Mně se strašně líbí, že Carlos má spoustu keců na všechno, on se snaží vypadat hrozně chytrej, ale ve finále na tom bude podobně jak žralok, jo. Možná kousíček líp než žralok. Carlos si všecko obkecává, ale OK. Seš v nějaké organizaci, teď úplně upřímně, seš v nějaké organizaci a tu pozici si musíš obhájit. Jo, jestliže tam dostaneš nějakou trofej, máš nějaký pás, máš nějaký titul, tak tu pozici si musíš obhájit. To není, že to dostaneš, řekneš, ale s tebou já o titul zápasit nebudu, bo ty seš lepší. Tak to není, tyjo. Co se tady řeší? Tady v té organizaci. Dobře. Pro ně je hrozně těžký samozřejmě někoho vyzývat asi. Hele, tak, víte, ale co je prdel? Ty seš chlap, jak hora. Je to tak. A koho má vyzývat? Ne. Víte, co je prdel? Jako... Vaše, když... A jo, taxikář má pravdu. Koho má ty vole vyzývat tady Baba Yaga v Clashi, když už tam je? Jo? Já vím, že spousta z vás řekne, že tam má prco dělat, já si myslím, že ne, že tam patří. Baba Yaga je cirkusák, Baba Yaga je úleťák, Baba Yaga dělá kraviny, blbosti a je cringy, patří tam. Přešel do Clashe, tak já jsem byl jeden asi z mála, který se ho zastával a říkal jsem, ty vole, Vašek v Clashi, jen ať sem jde, proč by ne, on může mít dobrý zápas, on může mít zajímavý zápas. Předtím ses mě zastával. Co? Předtím ses mě zastával, kámo. No tak celkem hodně jedno, lidí do tebe. To je úplně jedno, chápeš, oni no mi tak nedávají. Teď ti to je jedno, ne, mě to bylo vždycky jedno, nikdo mi neplatí nájem, nikdo se o mě nestará, proč by měli mít tady ti lidi? Já vím, no, realita. Protože nejseš čokoláda, já tomu rozumím. Ne, nevím, ale... ne, že nejsem čokoláda, nemusíš mi opakovat, já chápu, že mě rád sleduješ, já to vím. No, tak to asi já ne, to vím, ale to ty mi píšeš, to jsou podobné zprávy, já to vím. To je všechno, to je všechno, co jsem já dělal. Té bychom se mohli vrátit, ale dokončíme toho Bartoňka. No, děj se, on je hodný kluk, super kluk, já jsem ho porazil a jak jsem řekl, dokud nezbiju tebe, tečka. Dobře, je to fér, dobře, já znamená, to je fér. A já na to odpovím OK, ale nejdřív půjdeš s ním a pak si to dáme spolu. Ty chceš zápas se mnou, já s tebou zápas nechcu. Nebudu obhajovat titul, nebudu to dělat. Takže naopak, já vím, počkej, a já to dořeknu. Ty jsi dostal nabídku. Já jsem to říkal před chvilkou, prostě Carlos Benda se rád poslouchá. Borec, já se docela nudím, já bych se taky chtěl dostat ke slovu. Počkej, já to dokončím, ty vole. Prostě zakažte mu tyhle ty projevy, prosím. Jít do zápasu s Peťou Bartoň. Zesekl prostě Carlos Benda, on měl být v poslanecké sněmovně, tam by mu to šlo, hej, s Tomiou Okamurem, 8 hodin u pultíku. To by bylo, to by byla lebeda, ty jo. Tak proč to nevzal, když s kamarádem jako se ti... Protože už jsem ho porazil. Protože už si ho porazil, výborně. To je zajímavý, že jsi ho porazil, ty vole. Ten zápas byl poměrně vyrovnaný, ale byl lepší a vyhrál jsi. Bez debat, jo? Já jsem ho vypl, když klečel. Jo, dvě v to, ano. Klečel. Dobře, a nechceš odvetu, že to nemá cenu. Ale ty vole, to chvilku... nemá pro mě cenu. Dobře, ale chvilku na to, seš schopný říct, že by si zdal odvetu s Carlosem Vémolou, který tě... No, tak... Vyť on tě přejel, vole, od sídu. A proto chce odvetu. Nebudu bojovat s někým, koho jsem zrasil. Budu bojovat s někým, kdo zrasil mě. Vybírám si ty silnější, jako za mě OK. Za mě OK, dobrá filozofie. Ano, a s ním by si zdal odvetu. Ano. A s borcem, který byl vyrovnaně na to, jak ty, tak s ním si odvetu dát nechceš. Nepotřebuji. Když někoho vypneš v kleče, tak to není úplně vyrovnaný, sorry. To jsou myšlenkový pochody. K čemu mi je, Martine, k čemu mi je, reálně? A k čemu mě je zápas s tebou? Asi k ničemu. Carlosi, k tomu, že přijdeš o ten pás, ty vole. No, ale já koukám na titul, já nekoukám na tebe, ty si mi... Ale ty o titul nepůjdeš se mnou, ty vole, chápeš? Hele, my dva jestli do zápasu půjdeme, výsledku já jsem... Už je to nudný, mohlo by se s Carlosi vypnout na chvilku. Neřekl, že ne, pokud já dostanu nabídku. Já si zavážu ruce. Bude to ale lepší, zaváž si, co chceš, ale... No tak. Delfín, promiň, já se fakt nudím. Hele, zaváž si, co chceš, ale prostě já jsem říkal, já sám s tebou ten zápas budu chtít. Když spolu ještě na zápas, tady máš soupeře. Když porazíš Bartoňka, jinak ne.
Jo. Zrovna ty jsi poslední, co by mě říkat, co já mám dělat. Tady. Radku, mám ještě otázku na tebe, abychom dokončili to... Hurá! Já se divím, že to Lesy neutnul kousek dřív. A ještě jednou čau vám všem do chatu. Ahoj, ahoj. Hojčko, ty jsi tady zmínil, že si část lidí myslí, že jsi potrava pro Carlosa. Jak to vnímáš ty, nebo jak to vnímá okolí? Jaká byla reakce? Hej, já normálně začínám taxikářovi fandit, aby toho Bendu tam rozštípal. Fakt, regulérně mě začíná Benda tak líst na nervy s tím svým obkecáváním. A dívej se, arogantně, v tu chvilku, kdy Benda nemluví, začne dělat vocasiny, rozlížet se kolem, klepat si a znepříjemňovat to ostatním. Ty vole. Po ohlášení oficiálního zápasu. Hele, jako lidi, co mě znají, fakt jako léta znají, tak vědí, v čem jsem vyrůstal, jak jsem... Ono to je stejná pohádka, co mi to všichni říkají, co mám za sebou a tak, ale já to vím. Vím, jak dřu, že jsem se nějak vypasil, když jsem nějaký úraz, to je jedna věc, ale já jsem vždycky se rval. Jestli už jsem dostal držky nebo rozdal, to ještě jedno. Já jsem na to připravený. Já jako MMA je pro mě vlastně nová věc. Kolik těch zápasů máš? Amatérských? 6. 6, takže máš ve výsledku víc zápasů než já, chceš víc zkušenější než já. Ale grapplingová znalost nula, takže přímo skvělý soupeř pro tebe. Kámo, myslíš, že... Ježišmarja, vidět, že Baba Jaga ho fakt nemá rád. Jako reálně, že v postoji na tebe mám jako mám. Já si myslím, že určitě ne. Já si myslím, že určitě jo. Hej, pro boha, fakt vraťte Bendu na zem, ty vole, on tak vyrostl. On... Hej, jestli někdy Benda bude mluvit o nějaké pokoře bojovníka, pro boha, tak mu to do toho puste, jo? Normálně si to klipněte a puste mu to. Zjistíme to. Uvidíme, no. Jako... Radko, jak probíhá tvoje příprava? Kde trénuješ, s kým? Já trénu celý život vlastně. Ne, hele, chodím trénovat s Tomášem Polákem. My se známe dlouho. To, co píše Vojtas v chatu, no. Carlos Benda, když jsem byl s Kotlárama, tak jsem ho měl rád, ale teď je to arrogantní rádoby fighter, který se musí vyjadřovat i k profíkům. Hlavně, jako, on si všecko potřebuje neskutečně obkecat. A čau vám všem, ahoj. Carlos, co to je příprava? Liší se v něčem od těch minulých? Je to, jsme teďkom poslouchali půl hodiny Carlosa a půjdeme znovu poslouchat. Ale vzhledem k tomu, že jsem prakticky furt na začátku, tak každou přípravu se snažím zařadit něco nového, abych i sám pozjišťoval, co mi jak jde a nejde. Pro mě si... Poraďte mi někdo, kurva. Dobře, no tak vidíš, a to je přesně zase ten tvůj humor, jako ponižovat. Buď chláp, ne. Si tohle bereš jako ponižování, vole. Já vím, ale to říkáš vždycky, no, tleskáš jako a... No dobrý, to je jedno. Ale teď jsem tu... Ježišmarja, ale ono by fakt Carlosovi zachutnalo nějaký vyškolení. Zasloužil by si ho. Zapomněl jsem tě říct. No, dobře, dobře, no. Náš zápas je úplně jiný, protože jdem jeden na jednoho. Takže když teoreticky uvidím, že seš třeba i šikovnější než já, tak já si prostě počkám. Tady čekej. A co si myslíš, že on za to bude honit nebo si taky počká? Hej, ty vole... Mohlo by něco, co Carlos říká, dávat aspoň trošku smysl? Předešlej zápas, já jsem musel prostě spěchat, protože jsem šel proti třem. Jak náročné nebo složité bylo překopat ten... Hej, proč je ten Carlos takový červený, neposednej a tak... Pro boha, to je hrozný, to je fakt jak koukat se na pětiletýho fakana z ADHD, tyjo. Už zajetý rytmus boxerský a zařadit tam právě kopání, případně i wrestling, protože ta vzdálenost, ten pohyb je jiný. No, je to hrozný nezvyk, že? Prostě je to nezvyk, no, že jsem zvyklý jít boxovat, najednou mě někdo kopne a ta zem, to se prostě nedá naučit za 2 měsíce, jo, to. Stejná váhovka, 98 kilo, je dlouhej, tvrdej, takže prostě... Hej, prostě on je na něčem najetej, neříkej mi, že ne. Těžký sparingy s ním, takže trénu tam. Uvidíme, třeba to tam padne. V těch malých rukavkách to bude 100% jako štípat a bolet. Hej, já si nemůžu pomoct, já jsem dneska nějak zaujatý proti tomu Bendovi, ale toto nejsou oči střízlivýho člověka, sorry. Toto nejsou, počkej. Pup. Toto nejsou oči člověka, který není pod vlivem, tyjo. Doslova, jako sorry, ne. Prostě nemyslím si to. Budu ještě sázet na fyzičku. Ne. Vždycky je to pare na pare, no. Jenom se divím, že máš vlasy na špatné straně hlavy, vole. To jsem si to okýval. To je schválně. A jsem si kvůli tobě vohnul kníra, abys mi viděl na ústa. Já si to možná mohl nechat tady. Pašku, co to je příprava? Speciální pravidla, box, K1, MMA, máš... Hej, on fakt má Benda potřebu prostě urážet lidi kolem sebe.
Doslova, jako taxikár to trefil. Že máš vlasy na špatné straně hlavy a podobně, tyjo. Hej. Jinak ahoj, zdravím všechny do chatu, čus, čus, čus. Teda tím pádem mít tři různé trenéry, nebo jak ta příprava probíhá? Steampunk, Pitkin, občas... Kozička. Občas kozička. Tak v pohodě, moje příprava je v klidu. Ne, takže máš široký... Ne, takhle. Jeden z trenérů vlastně jsem přijel Romana Kohoutka, což je vlastně trenér Lukáše Dekyše a Vaška Siváka. Vlastně Roman Kohoutek mě naučil boxovat jako dítě. Já si myslím, že to je možná jeden z nejlepších trenérů, samozřejmě Luboš Šuda Kralupy. Já tady mám takový jeden poznatek. Sorry, teď možná naštvu Carlosovi fanoušky, ale Carlos působí chytře, dokud je mezi pitomcema. Teď je mezi partou relativně normálních borců. Jo, žádnej cringe tam neprobíhá, probíhá tam normální pokec. A Carlos Benda najednou působí jako ten nejhloupější poslední spodní peasant. Jo. Mně to přijde prostě, teď to úplně bije do očí, jak on je prostě jednoduchý, jak vyžaduje, aby se pozornost soustředila na něho a jak je, jak to říct, jednoduchý vlastně. Jenom si to obkecávat a fakt urážet lidi. A pořád to stejný dokola, já neměním, já se držím furt toho starého. Mm-hmm. A plus teda ty kluby, no. Tyto dny se řeší něco hodně velkého, čeká se na podpis smlouvy, když to vyjde, tak budu hrozně šťastný a přijde asi můj, nebo ne, asi určitě můj největší zápas. Takže v to doufám a to ale nikdo neví, co to je, tak mimochodem, což je taky fascinující, že každý by si jako typnul nějaký jméno, ale tohle nikdo neuhodne. Čus. A ty ostatní jména všichni víme. Žralok, samozřejmě tam se čeká, kdy vy to nadhodíte, jo? Čili to je na vás se Žralokem, s tím Jardou Kotlár. Se Žralokem to bude fajn zápas a i tady, jak Žraloka nemám rád, bych asi fandil Žralokovi po dnešku. To je otřesná experience. Otřesná experience, ale já jsem rád, že konečně vidíme v Bendu v jiném spektru, než mezi partou hlupáku. Nice. Upřímně, a tady to řeknu znova. Důvod proč? Je to tak. Já a ještě o titul prostě, jo, ale je to v myšli. Není to z mé hlavy, jo. Já chápu, ale důvod, proč bys měl ty jít jako zápasník, si máš říct, ne, když chci jít do titul, tak chci jít z někým. Hej, kámo, já řeknu, ale dobře, a na tohle ti řeknu jednu věc, jo. Někteří mi nadhodili, proč zás nakonec teda toho taxikára tak směl vynechat. Jo, já bych chtěl vidět kohokoliv z vás, kdyby měl domluvený zápas na Clashi 8, prostě nevyšlo to, hledala se náhrada, byl Mavár, ten ne, taxikár není výzva, Karle, neber to. Určitě kdokoliv z vás by prostě nevzal třeba 100 tisíce a radši byl doma, vole, a tam s Bimbánskem jsem hrál. Prostě, chápeš? No tak jasně, že jsou v tom prachy, Karlosi, ježišmarja, to nemusíš nikomu vysvětlovat, ani si to nemusíš obhajovat, pro boha, co jiného by v tom bylo, tyjo? Čau, krásný večer vám všem do chatu. S tím Jardou Kotlárem, ale s tebou souhlasím, že jako jít s ním o titul, hele, buďme upřímní, odvetá mezi mnou a Jardou, ať si každý říká, co... Že Jarda ještě kroutí, ne? ...chce, tak to bude nejsledovanější. To bude nejsledovanější. Ale proč s někým kouři porazil? Hej, ale já sám říkám, že po sportovní stánce mi to jako nedává smysl, ani jako ten titul. Já by... Jak to, že ti to nedává teďka, Karlosi, smysl, když před chvilkou si ril do Babi Jagy? Že nebere zápas s někým, koho porazil. A teď to ti nedávalo smysl, teď ti to dává smysl. Ty vole! To je zas konzistence level minus 15. Gumovej medvídek. Jestli půjdu s Jardou o titul, na jak vyjde z vězení, což teoreticky... Hey, toto mělo být, ne Clash of the Stars uvádí Before the Clash, ale Carlos Benda uvádí Before Carlos Benda, Mid Carlos Benda, About Carlos Benda. Vždycky dává smysl, protože Jarda ve vězení prej brutálně dře a maka. Tak jako hele, budu mít titul, tak další Clash, pojď nějaký vyzývatel, pojďte mi dát toho Žraloka, nebo prostě kohokoliv, jo, jako hele, furt je to prostě Clash, jako. Ale ty tady už ty... To s tím Žralokem možná taky přijde otřepaný trošičku, jo, to už se nějak moc natahuje. Tady furt mluvíš o titulu, ty vole, co když tě porazím, co budeš dělat? Když mě porazíš? Když tě porazím? To bude ostuda. Snad jste poznali, že si dělám srandu. Jako ale snad jste poznali, že si dělám srandu. Trochu z pravdy trochu. Ty mě hrty vole, ty prostě nepodceňuju tě. Ty tímhle zemi děláš úplně. Nedělám, já tě nepodceňuju. Ty prostě, hej, všude vole, říkám, že zem... můžeš porazit. Ano, ano. Ty seš přecitlivělej, ty vole, tak já nevím. Ježíš, on je tak pasivně agresivní, ten Benda. To je tak
tak marný, tyjo. Já se omlouvám, mám měsíčky. No, tak pro tentokrát, jako ale já tě nepocením. Tam lezu tý klece, trefím tě, sami si na prdel, vole, a pak tam budeš sedět takhle v rohu, vole, a budeš říkat, ty vole, mě zbrknu stěch, ty vole. Jestli tě urážím a ponižuju, možná já mám takovej styl chování, OK, takový já jsem, ale v životě bych to nedělal jako vědomě, abych tě právě třeba jako, že nic neumíš, že se tak dál, to bych si v životě nedovolil. A jestli mám nějaké jako narážky a připrcí a tebe to uráží, tak buď seš moc přecitlivělej, anebo OK, sorry. Ne, já nejsem. Ale... tak buď seš moc přecitlivělej, nebo OK, vole. Tak jo, dobrý, no. Přecitlivělej, to určitě. Dobře, ale tak ty vole. Hele, viděl jsi... Ježiš, Karlo, si chováš se na mistrovaně jak... Ty jo. Teď to je hrozný. Ještě navíc fakt to vypadá, že jsi na něčem najetej a... Navíc to fakt vypadá, že to je tvůj before, nikoho jinýho. Viděl jsi předešlý before se mnou? Viděl jsi předešlý before se mnou? A viděl jsi, co tam seděli naproti mě, jak se ke mně chovali, vole, jak do mě p***li, vole. Jak... No a? A to jako, že do tebe kérovali předtím, tak si to teďkom budeš na někom žehlit, nebo co? Ve výsledku napřímo mě uráželi a vyhrožovali. Nejsi daleko, vole, to prostě... Tak každý má nějaký prostě chování, tak prostě tak to přežij tu chvilku. No nevím. Jiná otázka, pánové, i na vás, Vašku, co je podle tebe nejslabší Sandrova vlastnost charakterová? Nejslabší holky? Že jich balí málo nebo moc? Nebo... Moc málo. Moc takových těch lehkých. Máme stejnou nemoc. Tak jste šukali stejnou? Takže slabost pro lehké holky je jo, babina podle tebe? Hej, prostě Karlose Bendu vynecháš z debaty a najednou je to zábavný a funny, tyjo. Tunech mě laskavě. Jestli ještě 4 roky se nikoho nenajdu, tak možná tam půjdu. Co ty, Sandro, co je podle tebe Vašková nějak slabina? Tak to stejný, že? Holky, večírky a... Nebo tak jako není to slabina, ale k tomu sportu prostě to nepatří a... Že to říkáš rovno ty. A teď to točíme naopak, co je podle tebe silná Vašková stránka? Dick. Ano, ten. A taky zkušenosti, že jo, to jako tady už jsem to zmiňoval, prostě dostat se do oktagonu, to se nepovede jen tak nikomu a je to prostě pro mě velká výzva. Já každý bere jako ten oktagon, že to bylo něco, hele, za správný moment na správný, měl jsem jenom trošku štěstí, nic víc, co nebylo, dobře se prodal ten zápas s Rážkou, není to žádná výhra, prostě tam, že jsem se tam dostal. Karlo se tam taky já to za to můžu děkovat svým trenérům, jako David vyvážil takový lidi. Takže já na to mám mnoha zásluh. Otázka Vaško na tebe, jaká je podle tebe silná stránka, Sandra? Podívej si ten face, pane, bože, bych měl hned pusu. Ne, tak Sandro dlouhej. Mě vždycky vadili strašně dlouhý soupeři. Mě to dělá problém, protože já musím zkracovat, já musím furt dobíhat. Musím prostě, vadí mi to. Karlo, si zavřeme to kolečko teda, no, co bys si na něm pochválil ty? Mně se líbí, já ho takhle jako vůbec neznám, ale jenom tady z té krátkosti kolem kleše, tak se mi vlastně... Mně se na taxikářovi líbí, že se do toho zapojil a jestli teda trénuje, tak jak říká, že trénuje, tak je ten neskutečný nášupy. Mně se líbí jeho sebevědomí, že vlastně působí jako, že se nebojí, že do toho jde, i ten stare down a tak dále, což mi sympatický. A já se ho fakt nebojím. A když jste měli ten první stare down na tiskovce, byl první stare down, tak co jste tam třeba cítil v jeho očích? Lásku? Prostě můžete si Babovi Jagovi myslet, co chcete, ale za mě je na tomhletom biforu Baba Jaga totálně nejvíc v čilu. Totálně nejvíc čilovej, tyjo. Přitažlivost takovou, prosím, víš, takové to... Mám mu dát posu, nemám. Tak, já se těším na standu Lukáše. To je prostě největší legenda, toho borca miluju. To... Jo, to bude hodně velká hlína, no. Tyjo, Snakes, Lunatic, Radiátor, Wi-Fi na čele, že jo, Greznár, ten tam bude mít zápas na Babu Jagu v zápase těším a teď se úplně mega těším na taxikára versus Karlose Bendu a budu taxikárovi hodně fandit. A ještě se těším, víš na co? Jak dostane do škopku Bayer zase. Na to se taky těším. Z Bayera, já nevím, jestli jako si vytáhli nějaký pěkný jako fanboy ksichtík, který tam bude každý rasit nebo co?
Byl nejlepší tak, že jste vzali do kleše a jako vyzývat Brichtu a tebe jako velký hráč. Se neboj se toho. Frajer si pro mě myslel, že bude mít zápas se mnou, ne? Myslím, že tenkrát ten frajer si myslel, že bude mít zápas se mnou. Tam ta hraje vysokou hru. Takže na to se těším nejvíc. Jako Grznár Dynamo bude fakt pecká, no. To bude fakt hodně dobrý. A potom na holky, vole. Jo, já mám vždycky rád holčičí zápasy, takže... Na ten holčičí zápas se netěším. Míša, jako sorry, to, co Míša zatím předvedla, tak to byla dost solidní tuška. Takže na Hanku s Míšou, protože Hanka je podle mě největší talent, kleška. Promiň, já se svým tomu, jak ty vždycky jako navnadíš a pak děláš vlastně tajnýho, víš, jako, promiň. Jo, tak si kármo, tak hej, za každou koupí nokty a kolena, jo. Chápeš to? Takže Benda může jet do každýho hí hí ha ha a tady si z něho udělá borec srandu a Carlos už jako ale takhle snéky. Ale neblbni, prosím tě. Tady Easy Fial, dobrý večer, nesnáším Bendu. Tak to jsme po dnešním Biforu 2 a myslím si, že mnohem víc v rámci našeho chatu. Tipnější vybrali a budeme ty postupně klukům pokládat. Vašku, začnu u tebe. Jak vznikla přezdívka Baba Jaga? Vážně? To mě jaký zajímá. Někdo to možná ještě neviděl, tak pojďme to. Vážně? Tak, každý může zatím hledat asi cokoliv, kdekoliv. Byla to úplně protože můj kamarád Daniel Švarc, vlastně, který má značku Octagon, tak jsem měl po zápase a zlomil jsem mi přední zub tenkrát. A ještě, že ty moje uši, to mi tenkrát dělali karfioli, že? Takže jsem měl to ucho dvakrát tak větší, že? Všude všude já krasavec nejsem, co si budem. Řekl Baba Jaga. Ty jsi taká Baba Jaga. Tak to zůstalo, kámo. Takhle vznikla moje přezdívka. To bylo před John Wickem. Bylo to před, ještě před John Wickem. Ještě jsem nebyl ani v Octagonu, kámo. Byl jsem zápasil jsem pro, vlastně pro Danka. Jo, já si nepotřebuji vybírat soupeře. Já nepotřebuji říkat, dejte mi tu, dejte mi Peťu z Pískoviště. Takže, já to nemyslím zle. No, já dobře, jsem, hele, ty teďka... Co mi dávalo rozum prostě jít o titul s někým, kdo něco umí? Nic dobře. Víc, nic míň. Dobře, ale teďka to působí poměrně rozumně, ale do toho seš rozumíš, schopný jako do mě urážet jsem, úplně nebývně. Jsem, takovej sem, ale co na srdci na jazyku a prostě jsem hor... To je zajímavý, že u Bendy to nevadí, že do někoho kéruje a uráží, ale do Bendy nikdo nesmí, to mě něco připomíná, to mě připomíná dnešní tak 16-letý chlapečky. Ty to nemůžeš říct, co se na srdci to na jazyku. Ale víš, kdy popravdě jsem si já o tobě řekl, oh, hele, já chápu, že chceš zápas se mnou třeba skrz prachy, Dejvar, to nejde na to beru. Nejde, já mám jízo domeští, kámo, co to mluvíš? Všechno je možné. Je to možné, já si na to věřím, já si na to věřím. Ale a vidíš, a už zase se blbě tlemí a úplně on už mě úplně ponižuje jenom tím ksichtem, ty vole. Úplně ale. Ty už to moc tlačíš, ty vole. Hej, ale je fakt, jako já to tady vidím na tomhletom Biforu, že Benda může do každého, ale nikdo nemůže do Bendy, tyjo. Veleš pít. Nemělu pít. Ale podle tebe měla vybrát se na omoplata. Benda klepa. Poslední otázka, Vašku, na tebe, jestli bys šel do Love Islandu. Hej, to by byl dobrý element v Love Islandu, Vašek. Do 24 hodin všechny účastnice těhotný. Mojí mentalitou... Chcete zavřít? No, nešel. Ne. Jsem to dostal jako dokonce jako nabídku a ne, nešel bych. A co myslíš, že by byl kamen úrazu? Nebo... Lidi. Hej, úplně stejně u mě. Lidi by byl kamen úrazu, ano. Jsem polovinu z nich vyšikanoval u něho v Brně v klubu. Co chceš po mně? Jsou mentálové pro mě. Jako, já neříkám, že jsou špatní, ale jsou mentálové, když chceš o mě... Co ten klot? Když chceš o mě mluvit, tak potom počítej s tím, že přijdu a zeptám se tě na to. A potom mě, víš jak, to ne, já nejsem influencer, já nejsem youtuber. Jako, víš jak, já nemám problém to, co napíšu o někom, říct mu to do huby. Takže to, ne, určitě bych to nedal asi. Já neříkám, že ti lidi jsou špatní, to vůbec, to já neznám, jo? Ale nesedí mi, nejsou to můj ty blízky. Vyžaduje takový level pokrytectví, no, to já taky neumím. Kterým abych se normálně pobavil, nic víc. Jak bys to zvládl, no, jak bys to... Bez toho jídla a celkově. Carlos nám trošičku vychladl. To by fakt mohlo vypadat na trošičku peříčka, tyjo. Carlos je už takovej klidnější, už se tak ani nepotí. Tak se mi to líbí, jak je to udělaný a... Takže třeba příští rok ještě Survivor. Když dva se postavijou a jeden prostě druhýmu pleskne, to nejseš bitkař, to seš, vole, prostě tragéd. To nemá s bitkou nic společného. Tak se omlouvám. No, tak takhle jako pouliční bitka vypadá, to je většinou rychlejší, než by si bylo ochotný připustit. Já měním svůj titul na tragéda. V pořádku, přijato.
Přijato, já ti ukážu. A ty máš fakt rakena. Krámy, kámo, hej. Ty jsi fakt citlivka trošku. Vole, nechce mě bejt, ty vole, já mám priorů. Ne, dobře, dobře, Jižní Město. Než bude další telefonát, když jsme u Fitmana, já bych chtěl poprosit Agraeluse, ať mi sežere kolektorku teďka Elden Ringu, DLCčka, co vychází, tak ať mi usežere, ať je tak hodnej, jinak se vidíme v příštím Clashi. Děkuju. Proč? Můžeme pokračovat. To byl nějaký kód. Ne, no, ano, ano, neřešte, neřešte. Karlo si naučí to skloňovat. Agraelus bez Agraela. Chtěl bych poprosit, koho Agraela? Ach, dobrý, no to nevadí. Řešte, halo, halo, slyšíme se? Stejný IQ jak Foxová, víš ne? Agraelu se mám ráda. První stare down si dáme mezi Vaškem, Babou Jagou, Mikuláškem a Sandrem Jandejskem. Pánové, pojďte do prostřed. Nebudu vás trápit, díky, ještě zpátky. A druhý dnešní stare down, Carlos Benda a Taxi Car. Dobrý. Špatný trebolon? Jsem ten vkusy, prosím, na kraji. To je to, promiň, to je to nejvíc. Kde je kamera? To je to nejvíc, co taxikár v Clashi 8 udělal. To je chtěl akci, má akci a v Clashi uvidíš. Aha. Bracho, se mě nedotkne. Myslíš? Patele, děkuju vám za... Že... Taxikár se nám trošku zadýchal, ale při této akci, tyjo. A Benda taky krapet, no. Vy jste byli dneska s náma u dalšího dílu Free for the Clash. Jako vždycky to byla paráda a těšíme se na další díly. Taky Lesy, díky moc. Moje malý zhrnutí. OK. Nejvíc v chillu, nejvíc v pohodě Baba Jaga. Nevysvětlíš mi, že ne. Jsem byl absolutně v pohodě, čekal jsem od něho nějaký čiky briky, hlavně kvůli Bendovi a tak dále. A totálně, totálně na pohodu. Sandro, hej, taky v pohodě, typek. Tam to bude takové jako friendly fight, jsem zvědavý, jak moc na sebe budou zlí v kleci, ale celkově jako tyhleti dva borci totálně na chill. Carlos Benda... To bylo hrozný, prostě na tom klukovi je vidět, že se rád poslouchá. Navíc na mě působil, že si něco dal. A sorry, jako nebylo to teda nic moc, jako arogance, smích, vysmívání se v tu chvilku, kdy zajel někdo do něho, tak to už bylo špatně, ale on mohl do každýho, no tak to je trošičku ryb. Taxikár na mě působil strašně v pohodě a ten konec se mu úplně nepovedl, ale každopádně ve fajtu budu fandit taxikárovi. Co se týká Baba Jaga versus Sandro, komu tam budu fandit? Hej, to bude fight, který si prostě užiju. Asi budu fandit Babovi Jagovi, mám ho rád, ale jinak to bude fight, který si užiju a budu se koukat, co se tam vlastně bude dít. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat si, čeknout tohleto v přímém přenose s náma, nebo skoro v přímém přenose, protože to hodně pauzu, tam nejde udržet přímý přenos. Čekněte mi kofí a na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to mega happy. Mějte se. Čus.